Takže čau lidi, zdraví vás Diego.cz. What the fuck? Logi jako prase. A vítám vás u Just Cause 2 multiplayer. Do bitku. The people. Lol. Tak a jsem na serveru, kde se nachází kolem 1000 lidí. Ano, je to tak. Koukneme se hned. Tady to není. To není. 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 Na mapě to nebude. Prostě mi to musíte věřit. A, tady. Tak, nemusíme to počítat. Ale jich 1000. Tak. A chci si vyzkoušet a ukázat a prezentovat tuto. Pojď sem, ty jsi ten, co mi ukázal. The fuck? No dere. Umřel. Ty měl dávno chcípnout na rakovinu. Ale ne, on musí. Tady je tak strašně moc lidí, až je to strašně zalagovaný. No, co naděláme? Nice. Tp, ok. Moment, moment, moment. Tp. Jednička, dvojka, asi jednička. Je to ono? Je to ono, je to ono. Wee. Když vidějí 1000 lidí na mapě Just Cause 2, proč ne, že ano? Prej. The fuck? Hohoho, yes. Nezapomněl jsem, že tady dám boost! Sada na bitch? Ok, a kdy spadneme na zem? Ale... Tady bude. Ano, jenom při natážení 30 FPS, proč ne? The fuck? Takže je večer. Jsou spokojený, Michael. Tiračka! Fuck. Oh, mega drift. Nice.
nainstalovanou. OK. Musím si řešit následně. Ale jakož já nejsem legerový, no tak... Už nezabijou, ale tady to není leger. Může na rakovat. Tady tom serveru se prostě pracovat nedá. Moje helikoptéra. Říká moje, tak moje. Jej, někdo že? No to je, prostě... Ne, asi. Mám 260 a mám 60, to je pěkně. Někdo že? Sinky letadlo. Jojda. Mě zabít, tohle tam mám. Tady už se FPS to není extra. Pryč. Nový skuter, který je 200, jde. Fucking logic. Pěkný sval to může dělat. To je mají dvík. V pohodě. Tady jako v den nezávislosti. Zajímavý.
Momentálně se nacházím v jednom... Teď si to, až teď mu došlo. No tak, disconnectím. A jestli nenajdem žádný server, tak to ukončuju, protože to bylo nelogický. Ty lagy tam byly strašný. Tak, když tam najdeme, tak... z 50, ze 100, 100 až 500 lidí, tak by to mělo být v pohodě. Hej, co je? Já se jenom disconnectuju, ale ty něco loadí bude. Já už jim.